A neposlední řadě se mi nelíbí to, že fanoušci Sparty vezmou petardu a hodí to na lidi. Naschvál namáčel míče a pak je podával Lukášovi Sadílkovi. Je to k tomu derby, prostě ty emoce patřej. Na mě to chvíli napůsobilo, že si už fakt přes tu tlamu dáj a odpočítával jsem sekundy. Chování hráčů k rozhodčím a nebyl jsem svatý. Krejda od začátku tam fénoval pomezního rozhodčí. Ty rozhodčí by mi jako šel strčit do hráče, který je na hřišti. Ten mu skočí normálně na stojnou nohu do kolene. Podívejte se schválně na ten opakovaný záběr. Já si pamatuju, že já jsem to nějak počítala za 2 měsíce, jsem měl asi 27 letů. Já vás všechny zdravím, vítám vás u dalšího dílu našeho fotbalového podcastu Mimo hřiště. Dneska jsme měli velmi vzácného hosta, tím je Tomáš Pešír, manažer české fotbalové reprezentace. V dnešním díle jsme se věnovali 8. kolu Fortuna ligy, ale hlavně jsme se věnovali derby pražských S, který byl docela velmi napjatý, možná tak napjatý, ten kdo nečekal. Probrali jsme hlavně derby do detailu, probrali jsme, co se odehrálo před derby, jaký kauzy se děli týden předem, samozřejmě tweet pana Tvrdíka, průběh utkání Honza Kuchta versus Honza Bořil, ale Honza Bořil i versus Láďa Kryčí, souboj laviček, výkony rozhodčích v derby. Ale hlavně, co jsme také probrali, tak jsme probrali Tomáše Pešíra a jeho funkci v české reprezentaci, jak hodnotí výkony české fotbalové reprezentace, jak snášel tu kritiku na českou reprezentaci, jestli byla oprávněná nebo ne, jaký má výhlídky do utkání s Albánií, s Ferským ostrovem, Moldavském a v Polsku. Dozvěděli jsme se taky, jak je obtížné sledování hráčů v zahraničí, respektive mimo Evropu, Asie, například Amerika, kde teď působí Tomáš Vaclík, ale také jsme se podívali zpátky na Euro 2020, jak to měl s cestováním, jestli se mu líbil model cestování nebo model, kde se to hraje v jedné zemi a spoustu dalšího zajímavého, a to nenajdete na našem Hero Hero, kde najdete celý díl bez reklam a hlavně v plné délce. Budeme moc rádi, že nás tam podpoříte, právě tam teď běží soutěž o lísky na utkání Sparta Viktorie Plzeň, soutěžíme o 2 lísky na zápas, který se hraje 30. září. Rádi bych chtěli poděkovat ještě Uradio Talk za jejich podporu. V jejich aplikaci si můžete poslechnout nejen náš podcast, ale i různé další podcasty, audioknihy, zprávy. Tak to určitě vyzkoušejte. Moc rádi děkujeme za vaši podporu. Rádi bychom chtěli poděkovat ještě hotelu Stages za poskytnutí těchto prostorů, že to můžeme natáčet. Moc rádi děkujeme a já vám přeju, abyste si užili dnešní díl. Já vás zdravím, vítám vás u dalšího dílu našeho fotbalového podcastu Mimo hřiště. Dnešním naším hostem po mé pravici sedí manažer české fotbalové reprezentace, tím je Tomáš Pešír. Tomáši, vítejte u nás. Dobrý den. Jak se máte? Máme po reprezentační pauze, teď máte asi trošičku klidu, ale ten klid nebudete mít dlouho, protože se blíží další reprezentační sraz v říjnu. No, tak samozřejmě mysleli jsme, že se budeme mít trošku líp. Potom srazu, to je jasný, potom výsledku vlastně s tou Albánií. Nicméně oni si lidi myslí, že když není sraz, tak máme volno. No právě naopak je to, když je ten sraz, tak třeba já osobně ty práce v uvozovkách mám míň než mimo srazy, protože mimo srazy toho je docela dost, ale k tomu třeba ještě dojdeme později. Určitě. A naším dalším hostem nebo stálým expertem, který ho vydáte na obrazovkách, je hráč Milínu, říkám to správně. Útočník Teje Milín, který střílí góly za gólem, a tím je Venca Karlec. Venco. Jo, jo. Jak se máš ty, co vaše zápasy, ty jsi říkal, že jste vyhráli včera? My valíme, mám se dobře, dal jsem 2 góly, 1 hezkej. Všechno v pořádku, akorát mě trošku pobolívá koleno druhý, takže uvidíme. Takže když máme 3 derby za sebou, takže musím být ready. No, měli jsme toho, co na očích, protože nejenom, že v minulý týden odehráli český fotbalový tým, český zástupci v ruských pohárech své utkání, jak Sparta Slávě, tak Plzeň, ale máme za sebou taky velmi vyhrocený víkend, máme první odvolávání trenérů v lize, což nevím ani, jaký na to byly kurzy v sázkových kancelářích, možná se očekávalo, že to odvolání bude i dřív. Jste, pánové, překvapení, že to došlo za vás brzo nebo pozdě odvolání, první odvolání v této sezóně? Tomáši. Abych neřekl brzo nebo pozdě, abych řekl, že je to takový standardní, bohužel vždycky ta liga se nějak rozběhne, ono je to každý rok skoro stejný, že jo? Každý má nějaké očekávání, ne vždycky se to úplně naplní potom v té sezóně, takže někdo je trpělivější, někdo míň a prostě ty trenéři se odvolávají, tak to prostě je. Venco? To 8. kolo je takový standard, podle mě vždycky se čeká na to 8. kola, po té první reprepauze nebo během ní se to většinou stává. Jako já překvapuji, že se drží trenér Látal pořád, teda to tam už čekám každým kolem, protože ten, jedna věc je výsledky, ale ani ten výkon nejde nějak extra nahoru. Takže.
Můžeme u pana trenéra Látala zůstat. Hradec přivítal doma Jablonec. Hradec má nového trenéra pana Kotála. Ty pana Kotála znáš ze svého působení na Žižkově. Překvapilo tě, že zrovna pan Kotál zvolil cestu do Hradce ze Žižkova? Svým způsobem jo, protože jsem myslel, že už trénovat nechce, že už chce mít jako klid vzhledem k svému věku a myslím si, že tu pozici na Viktorce měl dobrou a bavilo ho to, ale na druhou stranu on z Hradce pochází, žije tam a asi ligová nabídka se neodmítá, takže nemusí nikam dojíždět a má k tomu nějaký vztah, byl tam hodně let, takže na druhou stranu byl jsem takovej, že v první chvíli mě to překvapilo, ale potom, když jsem si to nějak jako odůvodnil ve své hlavě, tak mi to dávalo smysl i ze strany Hradce, protože ten Kotel je dobrý, má mraky zkušeností, takže dobrý krok podle mě. Tomáš, těch men vlastně potom před minulým posledním kole bylo hodně, který by mohli být v ruvaní, hlavně se spekulovalo o trenérovi Látalovi v Jablonci, i ten jeho vlastně rozhovor po zápase doma s Libercem, který obletěl celý internet. Čekal jste, že zrovna Hradec bude, že přeběhne Jablonec v té výměně trenéra a že zvolili zrovna trenéra Kotála? Tak já bych řekl pravdu, že vzali trenéra Kotála, to, co říká Venca, dává nějakou logiku, že je jako místní, že k tomu má nějaký vztah. Já osobně třeba řeknu na rovinu, že já bych třeba tam viděl mladšího trenéra, možná je to i tím, že tam byl trenér Koubek předtím, vlastně před Joškou Weberem, tak třeba možná volí cestu takhle jako staršího, zkušenějšího trenéra, takže já bych volil radši cestu nějakého jako mladšího trenéra, který asi tam třeba může vydržet i x let. A já třeba řeknu na rovinu, že já nejsem úplně zastánce výměn trenérů jako právě po tom osmém kole, co taky říkal Venca, protože vždycky je někdo zodpovědný za to, že vyberete trenéra, potom vybíráte ty hráče, nějaká hierarchie v klubu a to. A já třeba jsem tady v těch věcech trošku trpělivější. Takže chápete třeba trpělivost pana Pelty v Jablonci s trenérem Látalem? Tam ještě Jablonec pořád čeká, nemá ani je to jediný tým, který nevyhrál. Jasně, je to prostě věc, která jako bije do očí, že samozřejmě Jablonec vždycky, nebo vždycky, poslední roky už to třeba nebylo úplně ono, ale vždycky jsme byli zvyklí, že hrál kolem třeba pátého místa. Byl tam docela zkušený mančaft, ten mančaft je docela zkušený i teď. Na druhou stranu neznáme jako co se děje přesně v tom klubě, jaký byly plány, jak si vyhodnotili ty příčiny a že tam zatím trenér Látal zůstává. Na český poměry je to trošku překvapující, ale říkám, já bych zase tak úplně panikařil. Jablonec čeká v příštím kole doma Slovácko, který naposled venku dostal debakl 5-0, teď zvládli domácí utkání proti Karviní, ale Pardubice čeká nás derby, východoseverský, jestli to říkám správně. Východočeský. Východočeské derby, ano. Respektive východočeské. Derby na nových stadionech, jakou myslíte, by mít atmosféru? Oba dva týmy mají nový stadiony, je to kousek od sebe. Regiony tím asi oba dva budou žít, to je stejný i v hokeji, tam je to nebezpečno tam jezdit v tu dobu, když se tam hrajou zápasy ve fotbale, tak v hokeji. Na co se můžeme, pánové, těšit v tomhle utkání? A kdo je favoritem? Já klidně začnu, protože většinou samozřejmě většinou byl Hradec jako vejš, že jo, má takovou tu historii těch posledních let, že Hradec spíš byl ligový, než Pardubice byli ligový, ale pak když na sebe trefili v lize, já přesně nemám v hlavě tu statistiku, ale já si myslím, že možná Pardubice si nebudou dokonce úspěšnější v tom, v těch výsledcích, nevím, ale já osobně bych třeba víc věřil Pardubicím, protože myslím si, že na to, jak jsou dole, tak prostě, jak si říká, jak říkají třeba Poláci, že podle mě jim odpálí a budou jako hrát celku v klidu, ne tak jako minulý rok, že nějaký body pozbírají. Je tam Radek Kováč, který jde nějakou cestou, právě to je takový ten mladý moderní trenér a já si třeba v tomhle zápase myslím, že budou úspěšnější Pardubice. Pardubky jsou doma? Pardubky hrajou doma. Tam víme, že i Slávie se trápila. Ne, tak bylo správně řečeno, mluvíme o tom vždycky, že Pardubice hrajou dobře, hrajou koukatelný fotbal, akorát jim nevyšly ty tři zápasy třeba doma, kdy byly lepší než ty manšafty, ale prohráli o gol většinou, ale jaký bych je určitě favorizoval, když hrajou doma. Ale jak znám trenéra Kotela, tak dokáže ten tým připravit po taktický stránce, podle mě se nebudou nikam extra hnát a z bloku by to mohli uhrát a Pardubice, jestli mají zas takovou kvalitu, aby se dostávali do plné obrany, těžko říct, protože většinou jsou
Pardubice hrajou do těch otevřenějších obran, protože nikdo proti jim, kromě nějaký třeba Karviný, nehraje úplně zalezlý styl, takže jo, bude to podle mě docela koukatelný zápas. Kvalitní hráči na obou stranách, ať už je to Krejda nebo Pilka, Zahradec, Míša Hlavatý v Pardubicích, takže může to být hezký fotbal. Pojďme se podívat do Ostravy. Baník přivítal v derby Zlín. Návrat Pavla Vrby zpátky do Ostravy. Baník, my jsme se o tom bavili i předminule, i minule, když si tady Venco nebyl, tak zkouškový zápas na Bohemce, který Baník, jsme říkali, že teprve se ukáže na tom Baník je, byla to remíza. Teď doma přivítali Zlín, který v kolo předtím, vlastně předminulý kolo, doma deklasovala, Plzeň deklasovala Zlín 7-1. 5-1 skončilo utkání. Co bude se Zlínem, pánové? Pavel Vrba dostal 12 gólů vlastně ve dvou zápasech. Jak vy vnímáte pozici Pavla Vrby a vůbec to fungování toho týmu, že vlastně Zlín nepřivez žádný nový posily? Ten Pavel Vrba pracuje s tím, co má, a jaká je z toho cesta ven? Jestli je správný udržet Pavla Vrbu u kormidla? A teď je otázka, jestli by to někdo zvládnul ještě líp a vůbec, jestli se s ním dá něco dělat? Mám na to názor ten, že tady není potřeba řešit jméno jako Pavel Vrba. Tady spíš bych řekl, že je problém v tom, že minulý rok už to vypadalo, že Zlín vlastně nebude třeba ani v lize, na poslední chvíli se zachránili a nebudu říkat nějakým zázrakem, ale prostě zachránili se vlastně do té nové sezony, strašně málo změn, jako co se týče nějakého posílení, dobrý, odešli starší hráči, že odešel Venca Procházka, odešel Martin Filo, přišlo tam prostě hrozně málo hráčů kvalitních, nevím z jakého důvodu, a v podstatě si myslím, že ani Zlín nemohl čekat, že ta sezona bude lepší než vlastně ta loňská. Vlastně nejsou tam žádné argumenty pro to. A já nechci nikoho odsuzovat, ale když čirou náhodou viděl jsem oba dva ty zápasy, jak Plzeň, tak Baník, a já nevidím moc světlo v tunelu. Myslím si, že Zlín bude hrát tvrdě o záchranu, jako rozhodně. Venco, k Baníku. Baník zvládnul další utkání doma. Zlín byl prvním týmem, který se dokázal prosadit v Ostravě. Dokázal to Slovácko, Mladá Boleslav, ani ten tým, s kterým oni hráli. To je jedno, ale Zlín hrál z Králové, ale Zlín byl první, kdo tam dokázal střelit góla, a Baník teď čeká výjezd na Andrův stadion, kde nikdo ještě v téhle sezóně nevyhrál a nesebral si ani bod. Tak Baník trošku překvapuje. Já po těch prvních kolech jsem nečekal, že by se to mohlo otočit, protože tam nebylo nic, mi přišlo, ale všude okolo mě jsem slyšel, že mají dobrý kádr, že mají dobrý jména, mladý kluky dobrý, a že to je otázka času, a ukázalo se, že ano, teďko ty poslední, já nevím, 5-6 zápasů mají dobrý výsledky, i ta hra je lepší, začal se prosazovat ten Tanko, který teda nějaký potenciál určitě má, protože ta jeho rychlost, to je nádhera. Že pan Trpišovský už krouží kolem. A takže já jsem překvapený, že se takhle zvedli, s tím způsobem jim to i přeju, protože Baník by měl být nahoře, měl hrát ty první příčky, takže pro tu ligu to je zajímavější. A jestli jdu do Olomouce, no, tak Olomouc teďko prohrála, Julda je trošku zraněný, takže tam bych klidně dvojku se nebal dát. Nebal by se zdát. Pojďme, můžeme rovnou Olomouc, Bohemka. Olomouc přijela do Ďolíčku, dvakrát vedla, ztratila vedení v závěru, kdy otáčel pak Matoušek, dirigent hry Honza Kovaří, který vlastně nahrál na dva góly, jeden z klíčových hráčů Bohemky. Ale jak vy vnímáte, no, vlastně česká reprezentace odehraje utkání kvalifikace na Androvém stadionu, pokud se nemě proti Moldavsku. V listopadu se odehraje. Tak jak vnímáte to i vy, tu sílu to Androva stadionu, a že Olomouc je doma jiná než venku, protože venku moc body nezbírají, ale doma jsou zatím nedobytná pevnost v Olomouc. A já osobně vnímám Androv stadion, když vezmu já své osoba, v podstatě hruzostrašně, protože kdykoliv jsem tam v lize nastoupil, tak jsem hrál buď to hodně špatně, nebo katastrofálně. Takže myslím si, že ve sportu tenkrát, já nevím, jestli se ještě známko ve sportu, ale tam jsem se točil kolem dvojky, myslím, že možná jednou jsem dostal trojku. Takže to je, myslím si, mizerný výkon, to tam je hodnocený, takže já jsem to měl s Androvou stadionem takhle. Co se týče nároďáků, tak my jsme vlastně hráli jenom s Faerskýma ostrovama přátelák, vlastně co já jsem tady, jestli se ne, a ještě s Kuwaitem, takže to byly spíš takový, než outsideri, protože si myslím, že outsideri už dneska nejsou, ale vlastně jsme vám vyhráli, stadion byl vždycky plnej. Ale co se týče Olomouce, přijde mi to, Olomouc mi přijde vlastně
že pracuje koncepčně, mají pořád takový, nemají tam hodně změn, hodně čerpají z těch svých mládežníků nebo kluky, který prostě posouvají, nejsou určitě v kondici, že by brali nějaký hráče za miliony korun, to v podstatě v Olomouci nebylo nikdy, ale vždycky ten mančaft byl jako dlouho pohromadě a ono se to pak projeví. A já se vůbec nedivím, že třeba Olomouc hraje hlavně doma, že vyhrává a ten mančaft má nějakou tvář a nejenom teď, ale už několik let vlastně od Jirka Mírka se nějak trenér Jílek, tak prostě nějakou cestou jdou a je jasný, jakou kudy chtějí. Venco, myslíš, že i to, že vlastně Julda byl zraněný, nenastoupil do toho utkání, i to s tím kádrem taky trošku zahybe? Přijdete o vlastně svýho rytmového točníka? Asi to pro ně nebyla pozitivní zpráva, protože Julda má formu, goly dává, je i oblíbený v kabině, už si tam vyrobil nějakou pozici. Skoro kapitán. To nevím, ale on na to není úplně typ, ale jako to, tou kvalitou herní si myslím, že si tam vydobil jako velký respekt v té kabině. Ale dali dva góly venku, takže zas na tom hřišti jim třeba tolik podle mě nechyběl. To je otázka, jestli by dal třetí gól, těžko říct. Ale jako když dáte dva góly venku, tak byste měli budovat. No. Může to být pro Olomouc vykřičník i k tomu utkání Baníku, přece jen dvakrát vedete a Bohemka může být tím soupeřem, se kterým Olomouc třeba bude bojovat v evropský poháry. Bohemka minulý rok zasáhla do toho. Tak třeba je to do těch budoucí utkání. Pozor, vedete 2-0 venku a úplně není dobrý o to přijít dvakrát. Nebo... No, tak jasně, že není dobrý o to přijít, ale když nejdřív odpovím na Bohemku, to je otázka potom, co teď bude s Bohemkou, protože nevidím tam loňskou sezónu mě extrémně jakoby dobrou. Jo? A teď si myslím, že trošičku... Samozřejmě zkusili si to předkolo těch pohárů a tohle a tak pomaličku se jako rozjíždějí, ale co se týče Olomouce a Ostravy, to jsou vždycky vyrovnaný zápasy, že je to taky derby, bude tam určitě dobrá atmosféra, což ne úplně vždycky v Olomouci je, bohužel, to mě trošku mrzí, protože i když hrajou dobrý fotbal, tak tam nechodí zas až tak moc diváků, jak bych si představoval, ale pořád si myslím, že Olomouc doma je silná a s Baníkem je jako typu jako favorita. A uvidíme, jak to dopadne. Každopádně čekám, že by to mohlo být docela pohlední utkání. Vy máte to srovnání, když tam hraje s reprezentací v Olomouci a pak to srovnání vlastně Olomouce jako Sigmy, tak v čem je podle vás ten největší kámen úrazu, že tam ty lidi nechodí a na reprezentaci chodí? To já nevím, to asi není jako, já to asi nevymyslím, protože asi jsou z toho nešťastní i lidi v Olomouci a určitě dělají nějaké opatření, znají ten region, řeší to a dlouhodobě tam ty lidi nechodí, takže já to tady asi nevyřeším. Já můžu být jedině rád za to, že když jsme tam hráli prostě tady ty dva přáteláky, tak tam lidi přišli a jenom doufám, že přijdou i na tu Moldávii a že to bude, že tam jako oslavíme postup, takže jako klepu tady na zuby, ale... Říkám, abych tady ze studia poradil Olomouci, jak mají přilákat fanoušky, tak to asi neumím. Venco, kde si myslíš, že je ten největší kámen úrazu, co se týče Bohemky? Kdybych měl srovnat tuhletu sezónu s tou minulou sezónou, tak víme, tak že Bohemka kralovala. Minulou sezónu jeli nad plán, jako to fakt jako hráli nad standard a klobouk dolů, že to vydrželi po celou tu sezónu, ale ta reálná kvalita je podle mě taková, že oni dokážou hrát dobrý zápas, dokážou někoho obrat o body, ale určitě to není, aby proháněli čtvrtý, pátý flag, to si nemyslím. Líbí se mi docela, jak hrajou ty zápasy, mají šťávu, je to náročný styl fotbalu, ale ta reálná kvalita je podle mě sedmý, osmý místo. Určitě si nemyslím, že to je tým, který by se měl strachovat o tu skupinu, o udržení, to vůbec ne, ale ani tu první šestku bych tam neviděl. Podle mě oni dokážou zatopit každému, ale pak i dokážou dvakrát, třikrát ztratit za sebou s nějakýma papírově horšíma týmama, takže takhle to má být podle mě, takovouhle mají kvalitu a tu minulou sezónu jeli nad nějaký plán. To asi víme všichni. Jako. České Budějovice, Mladá Boleslav, České Budějovice taky záhadný tým této sezóny, ten start se jim taky úplně nevydařil, porazili doma Bohemku, dokázali otočit utkání za Bloncem, kdy hráli v deseti. Ty přivítali Mladou Boleslav, která trápí, nejenom potrápila Slávy, ale vypadá to, že to bude tým, který bude trápit ty týmy v horních příčkách tabulky. Já ještě než půjdeme k tomu zápasu, který skončil 2-1 pro Mladou Boleslav, tak mě zajímá váš názor a co si myslíte o pozici bývalého novináře Jana Podrouška a jeho působení v klubu. Český Budějovicí. Ale pro mě těžký tady to jakoby hodnotit, to je na takhle. Honzu Podrouška mám v celku rád,
máme jako docela dobrý vztah, i když úplně v kontaktu nejsme, když se vidíme, jak se pozdravíme, řekl bych i přátelsky. Na druhou stranu, ten klub ho tam bral s nějakým záměrem a když má být upřímnej, tak pro mě je to překvapení, protože Honza Podružek je prostě novinář a já nevím, jak to má Venca, ale samozřejmě novinář píše o nějakých sportovních věcech, pak taky o nějakých aférkách, dneska to jakoby hledá a to. A nevím, jestli třeba ty vztahy nejsou narušený trošku, nevím, třeba ty, kdybys byl Budějovicí, Honza Podružek tě nakouřil a pak tam spolu budete spolupracovat, jsou lidi, kteří to hodí za hlavu, je to prostě jako biznis. Ještě vlastně bude tvůj nadřízený, že jo? Přesně tak. A nevím, je to novinář. To není jako sportovní ředitel. Třeba se pletu a překvapí nás všechny, já mu přeju, jakoby, ať se daří, jo? To je jenom jako můj názor. Ale já třeba chodím do České televize, nebudu říkat expert, nemám rád to slovo, expertu je tady jako mraky, chodím tam jako bývalý fotbalista, nějak to hodnotím a nepřipadám si, že bych měl být třeba šéf-redaktor jako redakce, takže když to takhle otočím, to je jako celý. Nemyslím to nějak zle, ale je to můj názor. K zápasu Budějovicema prohráli a teď jdou na Zlín, na Zlínskou Letnou. Kde to bude pro, slohosíte pro oba dva týmy? Makulár, utkání pravdy, proto pro třeba pravě se ukáže pravý obraz Zlína, jak na tom je. Pozice, tak zase se bude spekulovat v médiích, pozice Pavla Vrby, jestli opravdu na to má nebo ne. Jak vidíte tenhle zápas? Budějovice budou hrát venku, Zlín doma naposled schytal 7 gólů. Co podle vás rozhodne? Co bude ten rozhodující faktor v tom utkání? Jeden gól. Penalta? Karta červená. Pozor, ty říkáš ti jeden gól a ty dostali nálož 7, pak 5 a Budějky taky umějí jakoby udělat divoký výsledky. Jo. Takže já si myslím, že Tomáš Zápotočný a Mára Nikl, ty nebudou, ty to furt jako říkají, že necuknou ze svého stylu, takže jakoby občas hrajou, až bych řekl, naivně třeba vzadu. Takže já si myslím, že třeba naopak tam padne víc gólů, ale pořád si říkám, že Budějovice jsou o chloupek vejš než Zlín. A je úplně jedno, jestli hrajou venku nebo doma. Pořád bych trošku víc věřil Budějovicím než Zlín. A může být i, že tam mají zkušený hráče, jako Ondrášek v útoku, Jirka Skalák v záloze. Jo, tak tam je ta hra postavená na tom, že v podstatě oni hrajou v celku jednoduše, protože tam hraje Hora, hraje vlastně středního záložníka a ten vlastně tvoří hru, hodně jde míčů přes něj a on v podstatě jako kope balóny za obranu a buď to tam je Kobra nebo prostě někdo, nějaký další útočník a nějakým způsobem takhle hrajou, takže oni nějak extra nekombinujou, ale ta hra většinou, ten obraz vypadá takhle. No. Tam jde o to, aby nebyli děraví vzadu, což občas se jim jako úplně nedaří. No. Menzo, ty jsi říkal jeden gól. No tak já se na ten zápas úplně netěším. Nebudeš ho sledovat. Podívám se pak na sestřík, ať vím, o čem mluvím, ale jo, tak je to asi pro Vova Manšafty důležitý zápas, ale bude dalších, já nevím, 20 kol, takže bych určitě podle toho nějak jako, že by jim to něco ukázalo. No bude to jako zápas jako každý jiný, akorát s tím, že ty týmy jsou teďko vedle sebe bodově, tak možná si pro sebevědomí to možná bude důležitý, ale jinak. Spíš pojďme si říct, že když Zlín tohle to jako nezvládne, třeba nějak za 3 body bych řekl, tak je to jako... Co jiného už bych chtěl. Kde jinde, no. Pojďme na sever Čech, kam přijeli Teplice do Liberce. Padalo tam hodně gólů, až když jsem koukal v 10. minutě na Live Sport a viděl jsem, že Teplice vedou 2-0, tak jsem si myslel, že mají na Sportu nějakou chybu, nevěřil jsem vlastním očím. Nevím, jak se na to měli vypánové, ale Liberec to dokázal v prvním poločase otočit. Za mě obrovská síla Liberce, že ten tým, se ještě neuznaný gól tam byl, to se musí podotknout. Takže to mohlo být 4-2 v poločase, ale bylo to 3-2 v poločase. Liberec to dokázal doma udržet, Teplice srovnali na 3-3. Jak hodnotíte, bo je pro vás Liberec i Teplice čitelnými týmy? Za mě ta Liberec, zůstaneme teď u Liberce, hodnocení Liberce, tak jak na vás působí v této sezóně, protože to je výkyvy nahoru dolů, vlastně ztracení i Liberci, už se tohle jednou stalo v Mladý Boleslavi, kdy vedli, myslím, 2-0, pak si to nechali vlastně srovnat na 2-2. Jak zatím hodnotíte, je takový nečitelný za vás Liberec, nebo jak to vnímáte? No tak tam je to těžký, zase pracuje trenér Kozel vlastně s novým kádrem, jemu se to vždycky přes léto vymění 5-6 lidí. A líbí se mi, že ty výsledky mají docela zajímavý, nehrajou nějakýho zanděura, hrajou docela zajímavý fotbal, mají tam pár kluků zajímavých, na který se hezky kouká. Je vždycky zná, když hraje Frigias mladý, tak je to znát, protože to je výborný fotbalista.
A tenhle zápas jsem se podíval na sestřihy teda, nějaký delší, nejenom jako to, a byly tam mraky, byl tam hodně šancí, byl to fotbal nahoru, dolů mi přišlo, otevřený z obou stran, a tak to má být, ale zase Liberec v mých očích je taková ta bohemka, že oni nějakou kvalitu mají, nemají na ten, na těch top 6, nebudou se bát o to udržení, protože tam ty hráče kvalitní mají a podle toho taky tak hrajou. Oni dokážou vyhrát, pak dvakrát prohrát, jo, takže. Za mě Liberec v podstatě před každou sezonou jako nečitelný a strašně mi překvapují nějaké věci. To, co říká Vence, tam jsou kluci, který teď momentálně, když se bavíme o téhle sezóně, kteří jsou hrozně zajímaví. Ať je to Frýďas, ať je to Červ, ať jsou jakoby další kluci. A přišel tam Chaluš zpátky a já mám to štěstí, že když je, nebo štěstí, vždycky, když se na ně koukám, tak hraju jako dobře, hraju dobrý zápas a říkám si, hele, to je jakoby dobrý, už si to zase sedlo, protože ten Liberec, ať je to jak chce, vždycky to nějak slepí, vždycky to poskládá a vždycky to nějak jako hraje. Třeba na začátku jim to nejde úplně tak jako dobře, taky měli sezóny, kdy měli vlastně dva body po x zápasech, kdy měnili trenéra, přišel trenér, zase jakoby to jelo, ale pak právě po tom lepším zápase vždycky někdy jako ztratí, právě takhle brutálně, myslím si, že v té Boleslavi ztratil a hrál ještě v deseti proti... Ještě proti deseti hrál, ano. Si, tam Kostka, trefil ten gól, ne, z té dálky. Kostka dal góla a pak myslím, jestli nedostal červenou, nebo někdo dostal červenou, ne, ať jsem jako přesnej. Takže jako pak ztratí takovýhle body a to jim jako bude hrozně chybět a právě pak je ta jako malá hranice mezi tím, jestli to, co říká Vašek, jestli hrát v klidu osmej flag, anebo práce jakoby třeba o tu horní skupinu. No. A oni vždycky tak hloupě někde ztratí, takže jsem překvapený z toho a teď vlastně to mluví o tom, že ztratili zase. Teplice, tým, který bojoval o záchranu v minulý sezóně, co se jim úspěšně povedlo. Jak vy hodnotíte Teplice za trenéra Frťaly, který to pozved? Přijde mi, že se snaží hrát i proti Liberci, hráli fotbal, byl to zápas nahoru dolů, ale to jenom v Liberci. Samozřejmě se nám třeba nepovedlo utkání, se jim nepovedlo utkání doma s Pardubicem, ale zvládli důležitý utkání v Karviní, kde zase nebyli tolik aktivní, ale dokázali dát toho důležitýho góla, vyhráli 1-0. Tak co můžeme čekat od Teplic a jak se vám líbí fungování trenéra Frťaly v Teplicích? I ten nový vlastně, ten nový, ta nová image toho týmu, nastartovali nově, nový logo, nový drezy, snaží se ta komunikace s těma fanouškama. Mě teda milé překvapilo, když jsem koukal na kotel hostu, tak tam pár teplických fanoušků bylo, možná stejně jak domácích kotli. Skvělý. Ať to jako rozdělím. Co se týče Zdenka Frťaly, tak mám štěstí, že jsem s ním mohl dvakrát pracovat, jak byl Šanek, tak jsem s ním byl v Ružomberku. Mám s ním super vztah, je to jako upřímný člověk, nikdy nepůjde proti kabině, dokud ho nepodrazí ta kabina, to znamená, že se třeba vykašlou na zápas, nikdy nepůjde alibisticky proti tomu, teď se prohrál, můžu za to, kluci, toho nikdy neudělá, nikdy to neudělal. Má tam super parťáky Honzu Reska, Ondru Prášila a řekl bych, že atmosféru mají nastavenou super, ten kádr není za mě nějak extra kvalitní, ale zase mají tam nějaké individuality, které jako můžou občas rozhodnout zápas, to znamená mladý Fila, teď tam je Hronek, i když dostal červenou, tak to jsou určitě jako posily, který, a samozřejmě Grigy, tomu já skoro stejně jako mě, a ještě jako chytá, ale nemyslím si, že to bude samozřejmě jako minulý rok, kdy se zachraňovali taky na poslední chvíli, ale nevidím v tom, že by měli honit nějakého jako zajíce vepředu, jo? Takže viděl bych to taky nějaký takový 10. místo, něco takového. Nemyslím si, že ten manšaft je, začátek měli super, ale samozřejmě asi všichni logicky čekali, kdy se to zastaví a nikdo asi nečekal, že Teplice tady budou mít po, já nevím, 8 zápasech, třeba 6 výher, 1 remízu, to asi ne, to úplně ten manšaft na to nemá. Slovácko Karviná, Karviná právě v příštím kole doma přivítá Liberec, ale na Slovácko potřebovalo odčinit tu prohru 5-0 na Spartě, kde jsem ten zápas nepovedl, byli bez opor, jako je Petržela. A další, Slovácko doma je zase domácí stadion, doma jiný než venku. Jak vám se líbí Slovácko pod trenérem Svědíkem? I to vlastně, to, že Slovácko pořád mi přijde, točí 20 hráčů dokola, prodali Heču, Heča se zpátky vrátil, útočník Sicíla odešel na rok pryč, vrátil se zase zpátky, že Slovácko nemá skoro žádný nový jména. A jestli si myslíte, že toto Slovácku škodí, že nepřivedli žádný, nechci říkat zvuční jméno, ale nějakou novou, nechci říkat pušku, nějakého nového hráče, který by to tam trošičku neoživil, ale trošičku... Má to určitý výhody a nevýhody. Samozřejmě já jako hráč
upřímně bych jako, je hrozně fajn, když někdo odehraje celou kariéru jako Daníček, a nevím, je tam Hoffman, Remberg, který odehráli prostě mraky zápasů na Slovácku. Já třeba bych to úplně jakoby taky necítil jako hráč, jo, že bych chtěl být celou kariéru tam. Ten tým je poměrně zkušený, jsou tam starší hráči a znamená to, že třeba v lize prostě už jsou tak najetý, že vždycky jedou čtvrtý flek, pátý flek maximálně, doma jsou jako extrémně silní, jsou to kluci, kteří jako mají něco za sebou. Na druhou stranu pak někdy přijde ta přestavba toho týmu a myslím si, že třeba v nějakém roce, a myslím si, že to nebude zas až tak za dlouho, ten zásah do toho mužstva bude muset být větší, protože prostě věk se nezastaví. Milánek, Petr Žela, klobouk dolů, jakože hraje Kadlec, teď řekl, že možná je to jeho poslední sezóna, že Daníček má nějaký roky, si Hoffman a další hráči, takže jako budou muset do toho šáhnout, ale myslím si, že ten rok ještě úplně v pohodě, to prostě odválej někde třetí, čtvrtý, pátý flag. Venco? Maximálně souhlasím, no, tam fakt pokud může nastat moment, kdy se sejde, že ty 3-4 zkušený hráči budou končit v jeden rok a pak to pro ten tým bude citelná ztráta, citelná změna, než kdyby takhle končil vždycky každý rok jeden a postupně to nějak měnili, takže tak to podle mě je a bude, bohužel, protože Slovácko se mi líbí, ten trenér Svědík poslední 3-4 roky ukazuje, že s tím týmem udělal kus práce, hrajou hezký fotbal. Bych se ještě vrátil k tomu zápasu na Spartě. Tam mi přišlo, že to bylo tak, jak to bylo dřív. Prostě si přijel na Spartu a už si prohrával 2-0, že se to v těch hlavách tak měl. Takhle to dřív bylo. A, jo, taky jsem to cítil tímhle způsobem. A Sparta tím, jak hraje poslední dobou, tak mi přijde, že si zase začíná budovat tu pozici, jako to bylo dřív. Že jak se říkalo, že to bylo v Průhonicích 2-0. Já jsem za to samozřejmě rád, ale přijde mi, že tak teďko ty manšafty už to pomalu tak mají. Ty, co jedou na tu Spartu, že se mi přijou trošku odevzdaný. Tak ono taky je to podle mě. Tím, že fanoušek Sparty byl strašně náročný a teď je cítit, že strašně drží s tím mančaftem. No. Takže i když věděl si zase, já jsem ve Spartě nebyl a věděl jsem, že když budeme do 20. minuty třeba hrát 0-0, tak ten fanoušek to naopak jako Spartě znepříjemní. Teď je to naopak. Mm. Teď prostě cítí, že ten mančaft drží pohromadě s těma fanouškama, asi se s nima taky začalo líp komunikovat a pro ten hostující tým je to o to těžší, že prostě ty fanoušci je ženou. No. Ke Karvině ještě zkrátka bez trenéra. Karvina první zápas v lize vyhrála, teď je to prohra za prohrou. Věříte, že Karvina se dokáže pod novým trenérem Luhovým zmátožit a že to nakopnou znova, tu Karvinu, která byla v první lize, kde by vyhrála to s přehledem? Teď narazili asi na ten kámen úrazu, rozdíl mezi první a druhou ligou. Je tam rozdíl, bohužel ten, a já bych řekl, že ten rozdíl se o hodně zvětšuje každým rokem, že většinou, když postupovali ještě dva, tak minimálně jeden nováček v lize hrál v první polovině tabulky. Dneska si skoro myslím, že když neuděláte nějaký posily, a samozřejmě chápu, že ty druholigový týmy, které jdou do ligy, tak mají nějaký omezený rozpočet a nikdo se tam úplně nežene, tak hrát skoro se stejným kádrem je jako těžký. Já bych třeba tady úplně nešahal k odvolání trenéra, protože si myslím, že má nějakou historii s tím týmem, prostě postoupil do ligy a nemyslím si, že ať tam přijde kdokoliv jakoby jiný, tak to nějak rapidně jako otočí. Jo. Takže tady bych třeba ještě trenéra podržel. Souhlasím, tak hlavně z toho důvodu, že s tímhle tím týmem postoupil, tak si to svým způsobem zaslouží. Samozřejmě vedení musí vědět, jestli to má nějaký smysl nebo ne. Nejsme na tréninkách, nevíme, jaká tam je atmosféra celkově v tom klubu, ale asi by si to zasloužil minimálně do té zimy a pak samozřejmě se do toho dá šáhnout. Novýho trenéra upřímně neznám. Nevím, co má za sebou to jméno. Já jsem, když jsem si přišel Luhový, tak jsem se lekl, že to je ten druhý Luhový. Co se na to jsem koukal jako jak puk, naštěstí to není on, ale tohodle upřímně nevím, co má za sebou, takže jo, ale, nedokážu říct. Jen k té trpělivosti, protože samozřejmě těch bodů je málo, na druhou stranu neutíká Zlín, neutíká Jablonec, Budějovice. Jo, je tam ta Karvina, přesně jsou tam Budějovice, takže jako v klidu nepanikařil bych a vyhodnotil bych si spíš, jaká je doopravdy ta síla toho týmu. Za mě upřímně není jako nějaká, že by, nevím, jestli jako chtěli v Karviní být teď sedmý nebo šestý, to si myslím, že je trošku science fiction, takže bych trošku, ale tak
vyřešili to tímhle způsobem. Pojďme se podívat do Plzně, kam přijeli Pardubice. Plzeňská ofenziva se probudila, 13 gólů za dva zápasy. Kdo by to řekl na začátku sezóny, kdy se vlastně kritizoval? Já myslím, že jsem to říkal. Ty jsi to říkal? Já myslím, že jo. Já jsem to neříkal, mě se na to nikdo neptal. Kdy vlastně jsme probírali 4 útočníky, Plzeň má Durosemio Chorýho, Vidru a Honzu Klimenta. Hodně se mluvilo o tom, jak vlastně, v jakým stylem bude trenér Koubek hrát. Durosemio se včera trefil dvakrát, což pro plzeňský asi před zápasem na Spartě pozitivní zpráva, protože v tom posledním ligovém utkání, kdy Plzeň hrála na Spartě, vyhrála 1-0, ale v tom předchozím, kdy se hrálo ještě v základní části, jak Durosemio taky dával na letní góla. Pojďme k Pardubicím, k tomu. Pardubice mají za sebou těžký zápasy, jak proti Slávy, proti Spartě, tak i proti Plzni. Co si z toho můžou odníst? To vlastně na letní taky inkasovali, ještě méně než Plzni, ale doma ze Slaví prohráli 1-0. Tak myslíte, že jsou i rádi, že to mají za sebou, to trio nejvíc nebezpečný? Na jednu stranu je pravda to, že mají odehraný tady ty zápasy, kde nikdo zas tak úplně moc jako nečeká, že získáte body. Na druhou stranu, před každým ligovým duelem, když se podívají Pardubice, s kým hrajou, tak vždycky řeknou, že ten zápas bude těžký, protože ta liga vlastně tady pro tyhle ty týmy je tak strašně vyrovnaná, že každý zápas bude složitý. Ale co třeba řekli, nebo co to řeklo Pardubicím teď v Plzni, trošku bych řekl, já vidím, jako jaký rukopis Radka Kováče chce hrát atraktivní, kombinační fotbal a ne vždycky to jde. A on to sám říká, že jsou školka, nebo říkali to loni. A právě trošku by to tomu měli přizpůsobit, protože tady to bylo přesně vidět. Dali gól a třeba zkušený tým by i třeba ošklivým zápasem dokázal udržet 1-0, i když Plzeň je v laufu. Ale vlastně oni hráli pořád takový jako fotbal, jako přirovnám to jako na tréninku, když hraješ na udržení, tak prostě hraješ, kombinuješ od golmana hezky, ale jsou tam strašné ztráty, no a Plzeň je strestala jako tou zkušeností, to je jako logický, jo, a dostali naloženo. Takže nemyslím si, že Radek bude něco měnit, ale někdy to vypadá trošku až jako naivně, no. Já souhlasím, tak oni hrajou ten svůj styl fotbalu, neuhnou z něj, ale člověk si musí nalít čistého vína, když přijede na Spartu nebo do Plzně, tak ten úspěch s tím, možná to vypadá hezky, ono padá hodně gólů, ale většinou to je za nula, nebo z 9 zase ti to bude za nula, jo. Takže jestli pak na druhou stranu je nejlepší zalíst a zkusit to takhle, protože s těma týmama nemůžete hrát otevřený fotbal. Ta kvalita je prostě jinde a ono se to prokáže. Taky byl by, že člověk nestíhne na ně vsadit, jo, to je pořád zavřený ty. Tak kurze. Já jenom koukám. Jak moc tady to Plzni může pomoct? Vlastně zále utkání důležitý v konferenční lize, máš za sebou úspěšný utkání proti Zlínu, teď proti Pardubicím a jedou na Letnou. Tak tady ta gólová nějaká i... To mi vypadlo to slovo. To je jedno. Ne, tak... Ne namyšlenost, ale... Sebevědomí. Sebevědomí, no. Ano, sebevědomí. Tak jak to Plzni může pomoct v utkání na Letný? V první řadě Plzni strašně pomohlo, že se dostala do konferenční ligy. To bylo vidět, jakou měli jakoby neže krizovku, ale nebyli rozjetý a byla nejich strašná deka, protože jednoznačně na pohárech je závislá asi jako nějaká finanční stránka toho klubu. A vlastně od té doby, co postoupili, tak se zvedly výsledky. Moc se o nich nemluvilo, protože ty výsledky nebyly jako, nebo ten předvedený výkon na začátku nebyl úplně dobrý. Mluvilo se Sparta, Slávě, Plzeň do toho nebude patřit. Ale právě, že těma výsledkama se do toho zase dostávají, musí se s nima počítat. No a teď trošku bude taková hodina pravdy na Spartě a uvidíme, jak to tam bude vypadat. No, protože samozřejmě zkušený mančáv, teď je otázka, co Jindra Staněk, taky jako zásah, když samozřejmě Tvrdoň dobrý golman, ale Jindra Staněk prostě vůči osobnost toho týmu dostal ránu do hlavy, takže je někde v nemocnici, doufám, že bude na tom zápase ready, ale... Uvidíme na Spartě, jak se s tím popasujou, tam se může stát úplně cokoliv. No a samozřejmě, kdyby něco získali nebo vyhráli, tak je to už hodně dobrý pro Plzeň. Myslíte si, že tohle utkání půjde Sparta v roli favorita? I v tom nastavení, jak Letná vlastně jo, nabírá obrovské síly? Tak Sparta za mě je doma s každým favorit, i kdyby hrála derby ze Slaví. Tak... Co má říct, že? Tak, ale já se to i teda jako myslím. Třeba včera jsem bohužel... Nakonec jsem byl spokojený, ale nevěřil jsem, že to kluci zvládnou jako bodově, tak nakonec jsem spokojený, ale Sparta doma bude určitě favorit
Ale po tom zápase, kdyby Plzeň bodovala na Spartě, tak si myslím, že v ten moment já si osobně řeknu, tak OK, tak to myslej vážně, nebo budu s nima počítat. Já si myslím osobně, že ten zápas Sparta zvládne, třeba o 2 góly a ukáže se ten rozdíl mezi těma mančaftama, ale Plzeň má kvalitní kádr, hrajou dobře. Jsem zvědavý, s čím přijedou, někde jsem četl dneska trenéra Koupka, že určitě nepřijedou bránit, že chtějí jako hrát atraktivní fotbal, což nevím, jestli je ta dobrá varianta. Bylo by to asi dobrý pro fanoušky, to si myslím, že by byl hezký zápas, ale jestli by to bylo dobře pro Plzeň, těžko říct. Ale na ten zápas se těším a asi to bude, nebo jsem 100% přesvědčený, že to bude mnohem lepší fotbal, než to bylo včera. Věříte, že by se konečně fanouškové mohli v zápase Spartu z Plzní dočkat více gólů než třeba jednoho a dvou gólů? Protože to jsme byli zvyklí, vždycky v Plzni padaly jeden až dva góly maximálně. Na Letný to bylo to stejný, když nepočítám nějaký výjimky, třeba Plzeň vyhrála Letný 2-0, nebo vyhrála 2-1, nebo to byla remíza. Tak myslíte si, že konečně teď třeba se fanouškové dočkají třeba 4-5 gólů, nebo je to moc, co od toho očekáváme? Všichni bychom byli rádi, jo, ale jestli trenér Koubek říká, že nepojede na Spartu bránit, to úplně nemyslím, protože to, co říká Venca, Sparta je v pohodě a dokážou se vlastně dostat i, nebo takhle, přišlo mi Slovácko, že tam přijelo trošku si hrát takový bezstarostný fotbal, 15 minut to nějak vypadalo, pak dostali jakoby pět gólů, jo, a Plzeň takhle tímhle způsobem hrát nebude, Plzeň je jako trošku vyspělejší už jenom tím, že ty poháry třeba hraje často. A nemyslím si, že to bude otevřená partie. Bojím se trošku, že to k němu může být o jednom gólu, jakože tam hodně gólu nepadne. Pojďme na derby pražských S. Vlastně jenom v Česku se neodehrálo derby, ale odehrálo se i v Holandsku. Například Ajax Amsterdam s Feyenoordem, kde se to nedohrálo, to utkání. Hrálo se i madridský derby, kde tam poznali vítěze, kdy vyhrálo Atletico Madrid 3-1. Ale hrálo se i londýnský derby, který skončilo taky remízou Arsenal s Tottenhamem 2-2. Pánové, pojďme. Jo, a hlavně se ještě hrálo derby, to ten dnešní zástupce nemáme, Brno s Vyškovem, kdy Petr Švancara, jeho milovaný Brno, prohrálo 1-0. Bylo kolem toho spoustu emocí, tím zdravíme Švanciho, tak doufám, že nemá z toho nějakou útru. Moc se snažil tam dostat lidi, nevím, ta jaká byla návštěvnost, nevím, konečný výsledek 1-0 pro Vyškov a to mi bohatě stačí víc o tom, o Brnu nepotřebuji vědět. K tomu utkání týden předtím kolovaly zajímavé věci internetem. Začnu asi kauzu, která hlavně se řešila na Instagramu, ale to byla kauza, kdy slavistický fanouškové údajně po zápase v Liberci, kdy Sparta přijela, hrála v Liberci, že napadli domácí útras na Letný, kdy jim sebrali bubny a vlajky. Co vy si o to myslíte? Co je na tom pravdy? Je to pravda. A slyšel jsem od známých, že se tady to děje běžně, že se navzájem jako kradou vlajky, šály, ale ne v takovém množství. Tak já jsem to teda věděl týden předtím, už jsem to nějak věděl. Nebudu říkat odkáď, asi se to nesluší, ale věděl jsem to a mezi těma fanouškama samozřejmě tohle je velká věc, tohle se nedělá, protože ty chorea, vlajky, šály, tyhle ty věci, na to oni jsou hákliví, jsou na to pyšní, jaký, co všechno mají. Má to i samozřejmě nějakou hodnotu, jako finanční. A, takže já jsem věděl, že se to stalo, akorát jsem se bál, co z toho bude dál. Naštěstí to vypadá, že z toho nic extra nebude, takže Tak doufám, že to skončí a nebude to nějak pokračovat, ale ještě v tom týdnu se staly nějaké další věci, takže já doufám, že to tímhle skončí a nebude žádná averacečka nebo něco takového. Před každým derby je to jako hecnutý, jste jako zmiňoval i ten Ajax, my zrovna jsme tam měli Tomáše Galáska, protože se jel podívat vlastně na Ondru Lingra, takže měl jsem i nějaké informace přímo ze stadionu, že tam taky jsou nějaké nepokoje. Před každým derby jsou nějaké emoce, jsou nějaké hecovačky mezi hráčem a někdy mezi vedením, někdy prostě jsou tam nějaké historie, že občas třeba hráč hrál tam, a pak zase přestoupil, jsou fanoušci, tohleto a všechno má nějaké hranice. Já si myslím, že asi budeme pokračovat potom nějakým povídání a ty hranice by se neměly překročit. A to, co se dělo v Amsterdamu a to, co se potom dělo tady, tak si myslím, že překročili jako hluboce. A ať to začíná fanouškama, hráčema, realizačníma týmama a tak dále, tak si myslím, že jsme tady v tomto případě trošku za hranou. Pak to samozřejmě ještě pan Tvrdík trošku na Twitteru vyšperkoval,
jeho tweetem, nebo asi víme všichni, o co jde. Já ne. Nevíte, pan Tvrdík, tak já vám to zkusím... Že bude hořet Eden? No, že bude hořet Eden, byly tam nějaký výměny vlastně z Ultras, jo. Kdy pan Tvrdík si rejpnul do spartanského národa. Přijde vám správně, že funkcionáři klubu takhle, nechci říkat nevhodně, ale provokujou nedokážu vlastně si představit, fanoušky. Že by z druhé strany Dan Tomáš Křetinský, Rosický třeba. No tak Dan Křetinský. Dan Křetinský spíš, že by byl schopný něco takového udělat, nedokážu si to představit. Ale pan Tvrdík tuhle komunikaci má rád Twitter, přijde mi, že má rád i sebe tím, jak tam píše. Baví ho to asi, no, občas je to nemístný, ale ať si dělá, co chce svým způsobem, no. Nechcete to komentovat, nechcete? Ne, jako já jako asi o sobě můžu říct, taky, že jsem asi jako funkcionář a jenom co můžu říct, že Twitter nemám a nejedu na něm, to je asi tak. Kdybyste třeba napsal na albánskou nebo na polskou jako stranu něco, že vám pojedeme zapálit Varšavu. Ale to bych zrovna asi úplně tyhle dva státy bych úplně neto. V Polsku jsem žil 3,5 roku a vím, že by to nebylo dobrý. Tam máte dobrý vztahy. Tam mám dobrý vztahy a co se týče Albánců, tak když jsem viděl, co se tam dělo v zápase s Polskem, tak tam bych to asi jaký neposlal. Utkání, začátek utkání, mě by překvapilo, že vlastně Jindřich Trpišovský dal základní sestavy Honzu Bořila, kapitána týmu, a měl to své důvody, které jsme pak viděli. Hrál vlastně na Honzu Kuchtu. Jak jste vnímali tady ten souboj, už ve třetí minutě to už se velmi vyhrotilo, kdy Honza Kuchta rád provokoval, vyprovokoval celý Eden, kdy se už ve třetí minutě na něj řvalo neúplně slušnýma slovíčkama. Bylo to, Vašku, Tomáši, za vás taktika vlastně nasadit Honzu Bořila na Honzu Kuchtu? Na mě to tak působilo z tribuny, že to vlastně, to... Spíš celkově ho dát do toho zápasu, protože ty derby, odehrál několik derby, je zkušený a v těch minulých zápasech jsme viděli, že po těch 2 letech si tu kvalitu nějakou zachoval, že ty zápasy odehrál dobře. Byl jsem teda trošku překvapený, protože něco jiného hrát doma s Karvinou a pak ho posadit do derby, ale vlastně se do toho zápasu tím jeho stylem herním hodil a hrál vlastně třetího stopera, něco jiného, kdyby hrál na léně, tak by to pro ně taky bylo složitější, ale on tou zkušeností v té trojce to podle mě zvládne. A podle mě to i trošku bylo kvůli tomu Kuchtičovi, protože tam nějaký ty vztahy jsou, ale mně se o tom těžko jako mluví celkově, jo? Třeba i o tom faulu, já nepřeju nikomu žádný zranění, ale o mě se ví, že nemám dobrý vztah s Honzou Bořilem, takže mi se to jako líbilo. Samozřejmě nechci, aby byl z toho zraněný nebo něco, ale měl jsem z toho svým způsobem jako radost, když to řeknu blbě. Jsem rád, že se nic nestalo, že nemá žádné zranění, ale že ho to bolelo, z toho jsem chvilku radost jako měl. To prostě tak je. Ale znova bych chtěl, že jsem to tady říkal minule, že klobouk dolů, že se po těch 2 letech takhle zvládnu vrátit. I včera hrál dobrý zápas, musím říct, že patřil jako k těm lepším. Takže ať ho nemám rád, tak zase uznávám, že nějakou tu kvalitu jako samozřejmě má. No a můžeš ty a pak asi budem pokračovat v zápase. Já to vezmu taky, že Bořa už jsme asi nikdo nečekali, že bude hrát. To, že je nenáviděný spartianskou stranou a možná i více jako těma klubama, to je, za mě to je v pohodě, jako já mám rád hráče, který jsou vidět, ať prostě buď fotbalově nebo nějakým způsobem a je to nějaká jeho oddanost jako slávy, že se vrátil do téhle formy, že vůbec může hrát na úrovni první ligy, je jako klobouk dolů. Jestli to byl záměr, možná na tom něco je, že zná tu atmosféru toho derby, ale kdyby trenér Trpišovský věděl, že není sportovně jako ready na to, tak by ho tam asi nedal, takže asi ví, že je i sportovně. Co se týče Kuchtiče, tak já osobně ho rád mám, Kuchtiče hodně, a máme spolu si myslím docela dobrý vztah. Možná i z jeho strany znám tu historii té slávy a Sparty vůbec, jak to bylo, no to je, ať si někdy řekne on sám, to tady nejsem o to, abych to říkal. Takže takhle. Ale když půjdu k tomu zápasu,
tak já Kuchčiče znám jako většího takového hajzlíka. Tyjo. Včera mi přišel takový, že... Ale v každém tom derby zatím byl takový mdlej. Bohužel to tak bylo, že nevím, podle mě na něj hrál s velkým respektem, já furt mám před očima minulej červen, když hrál tady proti Španělsku, proti Švýcarsku a byl strašně dominantní a táhnul nás prostě v těch zápasech jako nároďák a to je Honza Kuchta. A včera jsem tam viděl, že měl zbytečně velký respekt a říkám, znám ho lepšího. Takže přišlo vám to, že to nebylo, že byste od něj očekával větší, ne agresivitu, ale že hrál teda s respektem vůči... Ne, tam není o to, že by Kuchtíš někdy někomu dal loktem, nebo on dřív byl takový, teď už bych řekl, že se trošku sklidnil, nebo že by tam někde prostě šel na nějaký kriminál, co by byl vidět, jako faul, tím myslím. To ne, ale... Když byl s míčem, tak ho prostě znám odvážnějšího, víc jeden na jeden. Nebylo to ono, jestli to bylo tou atmosférou, samozřejmě. Můžeme si říkat, že přijede na stadion na Slávy, kde ví, že ho nenávidějí, řekne, hele, já to nevnímám, to vnímá to každý hráč, to je kliše jenom. Na mě taky pískali na Slávy, když jsem hrál za Blšany, byl jsem odchovanec a zlomil jsem kotník Radkovi Bejblovi, taky jsem pak říkal, hrdina, já nevím, v 21, že jsem je nevnímal, jasně jsem je vnímal, jasně, že jsem byl káknutý, jako jo, je to nepříjemný, takže ono to na ten výkon Honzovo včera asi taky vliv nějaký mělo. Jak se vám líbil Honza Kuchta na křídle? Brian Preske říkal, že Lukáše Hrasli nedal na schvál na lavičku, kvůli tomu, aby z té lavičky byla cítit nějaká síla, by měl koho vystřídat. Líbí se ti Honza Kuchta na křídle? Tam přijde, že tam je trošičku ztracen a že to není typ hráče, který by hrál na křídle, že se mi spíš ho vidím na tom hrotě. Tak on nějakou fotbalovou kvalitu má, tak to křídlo dokáže odehrát nějakým způsobem, ale není to jeho pozice, nebude tam podávat nebo neprodá ten svůj potenciál takový, jaký má. Samozřejmě Olatunji se ukazuje, že vypadá velmi dobře. I včera jsem líbil ty souboje s tím Ogbuem, byly teda, to bylo hezký. Hodně drsný to bylo. Ale férový, jako tělo na tělo, oba dva, jako to klobouk dolů. To zadarmo, no. Tak, jako a vypadá velmi, velmi solidně Olatunji, takže a posadit Kuchtiče je zase velký jako luxus, takže se mu našlo tato pozice. Není to ono, není to žádný sprinter, který by piloval lineu, tak prostě je, on si to umí najít vápně, umí dát góla a tady má těch povinností víc dozadu, takže mu to bude víc sil potom zase směrem dopředu, jo, ale já jsem to takhle měl jako mladý, Kuchtič už není úplně nejmladší, takže by to mohl brát jinak, ale já jsem byl rád, že jsem hrál a bylo mi jedno, jestli jsem na hrotu nebo vpravo nebo vlevo, musí vědět oni, ale samozřejmě posadit Kuchtiče a dávat ho na 20 minut, to je velký luxus jako reprezentanta. No. Jak se vám vybrali obě dvě základní jedenáctky? Mi přišlo, že oba dva trenéři zvolili podobný typy hráčů, jak v záloze, tak vám je v útoku Tyžany, Olatunji, oba dva podobný typy hráčů, silný do soubou, do pokotového území, siláci, vysokící oba dva. Směrem dozadu taky, podobný to taky. Jak se vám líbily základní jedenáctky obou týmů? Udělali byste případně něco jinak? Tak já, abych řekl pravdu, já ani nepřemýšlím, jestli bych udělal něco jinak, protože já jako nejsem trenér, já na to jako nekoukám a takhle. Já jsem ve čtvrtek bylo jasný, že Slávie odehraje Evropskou ligu v nějaký 11. a pak, že ji změní, což se jakoby stalo, protože Slávie to takhle má, Sparta to zas až tolik jako nemění. S nějakým záměrem jako šli jedni i druhý do toho zápasu. Říkám, ta sestava Sparty je většinou jakoby čitelnější, jo, než tý Slávie. Co se týče hlavně útoku třeba ve Slávii, tam to není úplně jakoby jasný, kdo bude hrát, jestli bude hrát Van Buren, jestli bude hrát Tyžany, jestli tam bude třeba Vymír Chytil. Jo, u Sparty je to skoro jako jasný, že bude Kuchtič, že teď třeba Olatunji, že se tam nějak jako pomícha, jeden bude na devíce, další bude jako na kraji. Takže ty sestavy mě v podstatě jako ničím nepřekvapily. Mě vlastně překvapilo to, že když to vezmu jako sportovně, pak jak se vyvíjel ten zápas, tak Olatunji vepředu sváděl nějaký souboje, ale skoro nejlepší hráči, i v tomhle málu, neřeknu, že obránci, ale líbil se mi Lači a líbil se mi Oskar. To byli třeba aspoň kluci, kteří trošku jakoby hráli fotbal, byli konstruktivní a jinak tam jako tyjo, to bylo, tyjo, spíš to byla jako bitva. No. Připadal jsem si chvíli v oktagonu. Na tom, jo, na tom teda, zápase. Když mu takhle dodám, tak mě se líbil teda Filipanák extrémně, jako to
zvlášť poslední 20 minut, kdy na něm bylo vidět, že to chce trošku vzít na sebe, strhnout, chodil si do té nabídky, chodil trošku vejš. A i ty souboje vyhrával s Tyžanem, za mě teda jako nejlepší hráč zápasu. A líbil se mi i na druhé straně Tomáš Holeš, který sice těch v nákupu a tohohle všeho dal víc, ale bylo na něm vidět, že to chce nějak konstruktivně, ale tu nabídku třeba neměl, tak to potom teda dal dlouhý, ale že to nebylo z první, že by někam bez hlavy to nakop. Tak já u Holiho třeba, to bych jsem si ho nevytáhl proto, protože Holi je pro mě taková jako stálice, že víme, co od něj čeká, jakoby rychlostní typ, jeden na jednoho jako nepříjemný, to dokázali včera, takže Holi tak, taky, tyhle ty dva mě jako překvapili vyloženě, jo? Že prostě oni byli takový, který tam byli trošku vidět, že tam trošku tý fotbalový. Jo, stále. Jako ten Lači, tam bylo vidět, že umí zajet, umí do toho dát tu tvrdost, ale zároveň i do toho dokázal přidat jako pár těch momentů jo. Jako fotbalových, takže, ale to, oni jsme se myslím bavili, jako to je, za mě to je výborný hráč, jako celkově. Naštěstí, že nenastoupil tenkrát proti nám, že taky hráč, který vlastně, kdo by to čekal od Lačiho, že přišel z týmu, který hrál o sestup, myslím, byl poslední ve francouzské lize a za mě, já jsem tohle vůbec nečekal, že by se stal základním kamenem. Já taky nepotřeboval, jsem ho neznal. Stavil, jo, ale pro mě hráč, který hraje francouzskou ligu, hraje v posledním týmu, měli jsme tady zkušenosti Majek Mavuba, který šli do Sparty taky z Francie a nebyly to dobrý nákupy. Tak to má asi Venca zprávy taky ze Sparty, já mám taky od kluků, že to je takový jako upřímňák, že ho vlastně ty kluci strašně rychle vzali, že jako nic nebošidí, je jakoby upřímnej jako nějakým charakterem. I když jsme byli na srazu vlastně, tak jsem byl u toho, když si Krejda, myslím s Kuchtičem, si s ním volali přes video a on vlastně byl v nominaci, akorát díky tomu, že byl nemocný, tak nepřilít k nám, tak bylo vidět, že i u těchto kluků, těch starších vlastně těch lídrů Sparty, že má určitě dobrý renomé a že ho berou. No. Tak to si myslím, že ten hlavní rozdíl. Mavuba byl super kluk, ale už měl nějaký věk, už to nejlepší měl za sebou. A Manžek byl třeba super hráč, ale ten charakter měl jiný. Ten Lači má tu kombinaci mnohem lepší. Pojďme, trenér Trpišovský po zápase, ptali se ho novináři na nastavený čas, který vlastně rozhodčí na konci zápasu dál, ale zmiňoval zdržování brankáře Sparty Vinhala, který neměl úplně se k tomu rychle rozehrávat. Kolikrát tam rozehrávali kapitán Sparty Láďa Krejčí. Jako zastavu jedné. Zastavu 0-0. Zastavu 0-0. Trenér Trpišovský to přirovnával k tomu, že nechápe, proč se třeba brankářům neuděle žlutá karta, když v začátku zápasu se nemají k tomu k té rychlé rozehrávce, že třeba v utkání Nottingham Barnet tam zmiňoval, že dostal brankář žlutou kartu v 10. minutě. Myslíte, že tohle je cesta napomínat brankáře k tomu? Já jsem trošku naznamenal, že ta rozehrávka není úplně ta nejrychlejší, kterou třeba měl domácí brankář Mandous. Já jsem si na to asi nějak zvyk. Tím, že jsem ten fotbal i hrál, tak mně to přijde prostě. Bylo to vždycky, někdy míň, někdy víc. Samozřejmě vždycky to je na posuzení toho rozhodčího, jaký tomu dá ten metr. Zažil jsem, že golmani odkopávali minutu, jsem zažil. Jarda Blažek tomu měl na tuty, jako ten vůbec nikam nepospíchal. A jo, ale záleží, jako když už by se nastavil takový metr, tak musí to být všude a musí to být fakt od začátku. A to by fakt golmani dostávali. I pravidlo 6 sekund, existuje to ještě? No, já asi nikdy jsem neviděl, že by se ho pískal. No, a jako je pravidlo 6 sekund a vždycky golmani drží 15-20 sekund ten balon, jo, takže to už by se muselo začít u tohohle, takže. Já osobně nejsem tohle fanoušek, mě to vadilo, i když zdržovali jako moje, nějak mi to prostě jako vadilo. A třeba když vezmu náš zápas jako nároďáků v Moldávii, kde nám to třeba nešlo, a tady Moldavci a Albánci a vůbec jako Balkánci jsou tady na to jako náchylní, tak mě to jako na lavice strašně vadí. A právě naopak, kdyby golman dostal třeba v 10. minutě nebo prostě při prvním náznaku, jako nebo při druhém náznaku okamžitě tady toho zdržování žlutou kartu, no tak pak už samozřejmě jako musí nějakým způsobem hrát, že ho zažili jsme tady, to byl golman ten z Azerbajdžánu, co chytal za Boleslav, ten dostal dvě žlutý v Ostravě tenkrát a dostal červenou, normálně tady v lize divil se a šel. Takže já bych pro tohle klidně ruku zvedl, protože říkám, zrovna v těchto zápasech, kde jste jakoby silnější mančaft a třeba ten výsledek není úplně pro vás, že jako ten slabší mančaft cítí nějakým způsobem, že vám může vzít třeba bod nebo nedej bože tři,
tak pak jsou schopní rozkouskovat ten zápas takovým způsobem, že třeba Maser podle mě naběhá 8 km za zápas, protože furt jako běhá a golman zdržuje. A nám se to třeba stalo v Moldávii, taky jsem vyskočil na čtvrtýho rozhodčího, protože ty leželi vlastně celou druhou půli a nastavil nám 3 minuty, já jsem nakonec jednu vyhádal, tak nám nastavil 4, ale podle mě jich měl nastavit třeba 12, takže já nejsem fanoušek tady toho zdržování. Vlastně čistýho času, trenér Trpišovský to na tiskové konferenci zmínil, že se hrálo podobně, jako hrála Slavia v Jablonci, se hrálo 50 minut, že proč se nenastavilo víc, proč ten trend teda, proč, když jsme tady navázali nějaký trend, který se nastavil v Kataru, minulý rok v prosinci, nastavilo se 9 minut, no, a teď je otázka. Jako je takhle, já jsem byl na tom stadioně a že bych jako, když rozhodčí zvedal tabuli, tak já jsem odhadoval 10, ukázal, že mě to jako neurazilo, aby řekl pravdu, jo. A zase, aby jsme nastavili 15, jenom z toho důvodu, že golman vykopával pomalu, to já osobně, mě 9 minut neurazilo. Neurazilo, a tebe Vašku taky ne? Vůbec ne, naopak jako, samozřejmě tak byly tam ty šarvátky jako a tohleto, takže možná z tohohle důvodu by to klidně 2-3 minutky ještě sneslo, ale jinak 9 minut je... Je spíš otázka, jestli je citlivý hned po té penaltě to jakoby ukončit, ale zas na druhou stranu chápu, že už... Možná to chtěl mít za slovo. Ještě mohl přijít nějaký další průser, no. Takže jako, že to ukončil. Takže to je spíš otázka, jestli tam třeba nenechá ještě minutu, dvě, nevím, ale 9 minut bylo za mě OK. Slávě první gol dala z penalty, než vlastně Sparta vyrovnala v samém závěru, tak jsem strhla ta slavná šarvátka, která obletěla celou Českou republiku, kdy se Honza Bořil se pustil do Ládi Krejčího. Celý podcast najdeš na našem Hero Hero, bez reklam a bez cenzury, s možností pokládat otázky našim hostům, o kterých budete vědět dopředu. A taktéž můžete soutěžit o lístky na Spartu, Slávy a českou reprezentaci, kdy každý týden zde dáváme soutěže a šance na to vyhrát je opravdu vysoká.